Dobrý den, dámy a pánové. Jestli můžu poprosit, tak se utište. Poprosím zároveň někoho poblíž těch dveří, jestli nám zavře, aby jsme nekřičeli zbytečně na chodbu. Tak, já se vás teda dovoluji uvítat na úvodu do sociologie na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy v Praze. Je mou milou povinností, nebo konce povinností asi vám sdělit to, že pokud vydrží entuziasmus, prostředky finanční a zároveň vyučující to psychicky ustojí, tak by tyto přednášky měly být i zaznamenány, proto tam vzadu za vámi je pan kameraman. A dokonce, když se v úzovkách zadaří, tak budeme slavní a budeme na YouTube, což je ostatně, že jo, cíl nás všech. Nebo teda cíl vás všech, já si myslím, že se generačně počítám trošku někam jinam, ale může se poštěstit i starci, že se ocitne na YouTube, byť teda samozřejmě, až přijdou, že jo, ty dislajky, že jo, do Facebooku, tak kdo ví, čeho se nadějeme. Ale to je teď relativně podružná záležitost. Tak, začněme základními informacemi, protože to vás ostatně zajímá a všechno ostatní je už nezajímavé potom. Zejména teda, pokud bude vše na YouTube, tak v zásadě, že jo, stačí být na YouTube a nemusíte být tady. Ale prosím, smělejš na začátku, choďte i sem, protože vyučující by pak byl zhrzen a nedej bože, co by všechno páchal. Tak nejdřív několik informací teda o mě o kurzu. Moje jméno je Petr Soukup, s tím, že teda pokud mi budete chtít napsat e-mail, tak funguje jak ta generická adresa soukup@vsvcuni.cz, tak i ta petr.soukup@vsvcuni.cz. Když mě budete chtít navštívit, tak standardně teda tady v Jinonicích úterky po této přednášce úplně nahoře, ve třetím patře 365. Je to, když tady odsaď vidíte, tak polevu ten trakt, protože v tom druhém traktu je těch pater 6. Nicméně neočekávám, že úvodu do sociologie bude potřeba tolik konzultování, ale samozřejmě některek se nebráním tomu, abyste přišli. Samozřejmě s klidem napište e-mailem a předpokládám, že můžeme přijít do styku i ve zcela jiných věcech, než které se týkají úvodu do sociologie, protože na fakultě jsem studijním proděkanem a občas se setkávám se studenty a studentkami z důvodu teda nejrůznějších studijních. Pak teda můžete zjistit na internetu, že kromě zdejší budovy mě můžete nalézt pondělí i v budově Holaru. Tak, vás ale nejvíc zajímá, co to je, ten úvod do sociologie vůbec a hlavně, jak získat ty kredity, ať už to v fotovkách máme za sebou, že jo? To je asi to hlavní přání. Ideálně, aby už to tam bylo někde v tom SISu zapsáno a vy jste se nemuseli trápit něčím, co vás vlastně z definice nezajímá. Tak předně řeknu, že se budu snažit vás tímto kurzem přesvědčit, že i když jste si sociologii nevybrali jako svůj studijní obor, že je alespoň zajímavá, a že i ti, kdož studují jiné společenskovědní obory, by o sociologii a potažmo společnosti, a to nejenom české, měli něco vědět. Tak to jenom na okraj dodávám, že to bude to úsilí, které tady teda vynaložím. Ale když teda budete chtít tušit něco víc o předmětu, tak samozřejmě, že jo, kde je všechno, kromě Facebooku a YouTube, ještě v SISu, když studujete na FSV, protože když skočíte na YouTube nebo na Facebook, tak se o FSV zase tak moc nedozvíte. Za chvilku ještě poznamenáme, že samozřejmě všechno ještě na Wikipedii a díky vám tam toho bude ještě víc. Tak, ale k SISu, co teda se lze v SISu dozvědět, tak já stručně jenom okomentuju ten šíleně dlouhý syllabus, který v SISu je, protože ten je až nadstandardní. Tak co tak asi lze očekávat od tohoto kurzu? Tak dnes začneme první přednáškou, kdy se ponoříme mírně do dějin sociologie. A to ne proto, že bychom se jako museli notně babrat ve všem, co už je dávno zastaralé a nefunkční, ale proto, že sociologie poměrně často a do dnešních dob výrazně staví právě na tom, jak vznikala, jak se utvářely ty jednotlivé proudy či přístupy, nebo chcete-li paradigmata,
A proto pochopit alespoň částečně, což v jedné přednášce je téměř zázrak, jak sociologie vznikla, jak vznikly ty odlišné proudy, je poměrně důležité. Navážeme na to pak vyprávěním o tom, kam se teda sociologie posunula někam do dnešní dob ve druhé, třetí přednášce a ve čtvrté přednášce, která bude taky takového obecnějšího charakteru, se seznámíme s tím, jak sociologové nahlížejí na současné společnosti, jaká jména jim dávají a proč jim je dávají. A pak už pojedeme tak relativně systematičtěji skrz jednotlivé sociologické disciplíny. To je něco, co si povíme o tom, jak sociologie nahlíží na rodinu, rozvrstvení ve společnosti, postavení žen a mužů ve společnosti, i takové fenomény, jako je globalizace sociologie, jako podivu zkoumá a tak dále. Uvidíme samozřejmě, kolik času nám bude vyhrazeno, protože tuším, že minimálně jedno úterý doma budu slzet, že nemůžu přednášet, protože bude 17. listopadu a budeme slavit svátek studentstva a kdo ví, co ještě se může během semestru přihodit. Možná se smějete, ale vyučující, aspoň tedy troufnu si říct, vyučující, kteří vyučují rádi, opravdu jsou velice smutní, když nemohou přijít a předávat ta svoje moudra, nebo někdy možná jenom rádoby moudra. Takže jim dopřejte občas té radosti, že je komu předávat a choďte na ty přednášky, protože nám to dělá dobře. Tak jako Karel Gojo říkal, tleskejte, mám to rád, tak vyučující jsou rádi za to, že přijdete do jejich hodin. Takže zejména jako studijní proděkan teď apeluju, choďte do hodin, protože pohladíte tím po duši své vyučující. Tak, když se podíváme do toho sylabu, ale to zvládneme i z hlavy, tak pokud se nepletu, tak za kurz je 5 kreditů, a vzhledem k tomu, že to je pro vás asi většinově kurz povinný, tak to v zásadě není ta měrná jednotka, kterou byste poměřovali důležitost toho kurzu. Takže pojďme k tomu, co se od vás žádá a co byste tak asi měli teda dělat, abyste ty kýžené kredity získali. Tak to první, co je potřeba poznamenat, je, že základní literaturou k tomuto kurzu je poměrně slavná učebnice Anthony Giddense. Ona tedy je napsaná ještě s několika dalšíma autorama, ale Giddens je určitě ten původní a navazuje to na tu původní čistě Giddensovou knihu, kterou teda přeložili a v roce 2013 vydali i v českém, jak říkají zlí jazykové originále v nakladatelství Argo. Nicméně ten překlad je dobrý, na rozdíl od té původní přeložené knihy Giddensovy, která vyšla tuším v roce 99, tak tenhle nový překlad je opravdu dobře udělán, takže mohu vřele doporučit ke studiu. V SISu pak máte rozepsány jednotlivé kapitoly k jednotlivým tématům a i to, co je potřebné číst pro to, abyste teda případně uspěli u zkoušky, takže rozhodně je potřeba číst tu knihu celou. Já jsem ji sem chtěl vzít, má asi 1000 stránek, ale přiznám se, že už při všech věcech, který jsem bral, tak jsem Giddense nepobral. Nicméně je jich tady určitě pár desítek k dispozici v knihovně a pokud se podaří, tak snad bude existovat možná i nějaká elektronická verze pro vaše studijní účely, takže byste měli mít knihu k dispozici během semestru. Takže to je základní literatura, jinak samozřejmě literatura k sociologii je nepřeberná, můžete si vybrat lecos. A podotýkám, že prosím vás, pokud se někdo bude chodit s tím, že nastudoval Giddense a pak bude čekat, že tak jako profesor Giddens na LSI tady přetlumočím úplně stejné myšlenky, pak omlouvám se, budete zklamáni, nejsem Giddens a nečtu si před každou přednáškou Giddense, neučím se ho naspaměť, ale budu vyprávět to, co si v fotovkách o sociologii myslí Soukup. Tak to dopředu teda, abych předešel zklamáním s tím, že si myslím, že s Giddensem se v mnohem shodneme. Tak a teď teda požadavky z tohoto předmětu, které by měly vyplynout pro vás, pro to, abyste teda získali pak ty kýžené jedničky, dvojky, v nejhorším případě trojky do SIS a těch 5 kreditů, aby bylo připsáno na vaše kreditní konto, tak jsou následující. První, co se po vás bude žádat, je to překvapivě pro mě až poměrně oblíbená studentská disciplína, bude, že budete maximálně ve čtvořicích tvořit či upravovat stávající wikihesla na české, či v případě slovensky mluvících studentů tež na slovenské Wikipedii.
která samozřejmě budou o sociologii. Tady už se tvoří čtveřice, to je pěkné, jak jste takhle hned rychlí. Ještě prosím vás nic netvořte, ještě nevíte, co vůbec budete páchat potom. Já vím, že teď by asi mohla padnout otázka, jak to bude, jak se tvoří heslo a tak dál. Prosím vás, tohle všechno zatím klidně odložte. Já společně s svými asistenty teď dolaďuju teprve ten definitivní seznam těch VKSL, který vám pak budou nabídnuty k přihlašování. Všechno se dozvíte včas jednak e-mailem, proto teda mějte aktuální e-mail SISu, a jednak i tady na přednášce, kde i stručně přetlumočím ty základní pravidla, jak se vůbec VKSL píší a tak dál, abyste předešli nějakým zklamáním, že vám to tam hned pak nějaký vášnivý pedesta odmaže a napíše, že takhle prostě ne, že tohle je prostě špatně a takhle se necituje a tohle je špatně. Takže tohle všechno bychom se měli spolu naučit. Teď možná trochu odbočím, ale považuji to za poměrně důležité říct. S mnoha kolegy tady na fakultě nezdílím přesvědčení, že Wikipedie je něco špatného, zlého, ošklivého, nežádoucího, čeho by se student a než kvůli učitel na vysoké škole neměl ani dotknout. Moje bytostné přesvědčení je, že Wikipedie, a to daleko víc teda ta anglická určitě v tom současném provedení než ta česká, ale i ta česká, jsou velice důležité zdroje a zejména pro prvotní zorientování se v problému vám mohou výborně posloužit a mohou vás nasměrovat dál. Nemluvě o tom, že zejména ta anglická Wikipedie, ale i ta česká, která se rozvíjí, je tam opravdu těch informací spoustu, daleko víc než v běžných slovnicích a daleko aktuálnější než v běžných slovnicích. Tím samozřejmě nikterak nespochybnuju, že by se nenašla hesla, která jsou špatná či přímo zavádějící, ale těch aktivních wikipedistů, kteří zasahují do české Wikipedie, opravdu poměrně málo. No a s tím teda souvisí to, že teda po vás budem chtít, abyste teda nějaké to wiki heslo buď upravili nebo nové vytvořili. A je to v uvozovkách i takový trochu nábor, a teď prosím vás, nejsem placen od kusu, který seženu pro českou Wikipedii, ale je to opravdu takový nábor, aby ti z vás, které to bude bavit, tak jste opravdu čas od času té Wikipedii, protíkám, nejsou to žádné peníze, takže je to opravdu ryzí altruismus, přispěli, protože si myslím, že je to opravdu potřebná věc. Ostatně, tak jako se poměřuje, že ta anglická Wikipedie, která tuším, že ve srovnání s nějakými těmi Britannicami a tak dále, se ukazuje, že už je lepší, tak předpokládám, že kdybychom vzali téměř jakékoliv slovníky české, tak ta česká Wikipedie i při tom, jak v fotovkách kope nějakou tu druhou či třetí ligu, jak říkají wikipedisté, tak je poměrně slušná. Takže vaším cílem bude toto rozhojnit. Troufnu si říct, že si dokonce myslím, že se na tom naučíte minimálně stejně, ne-li víc, jako na nějaké klasické seminární práci. A mějte na paměti, že ten váš výsledek, byť samozřejmě ho možná potom někdo pozmění, upraví a tak dál, bude k dispozici opravdu poměrně širokému publiku těch lidí, které to zajímá, kteří si na Wikipedii čtou. Takže to nepodceňujte. Dodávám, že ani já, ani mý asistenti, kteří budeme ty vaše hesla, případně ta jejich zlepšení hodnotě, to nějak nepodceňujeme a budeme se snažit, aby jsme opravdu přispěli a ne ublížili české a případně slovenské Wikipedii. Takže heslo, řádově předpokládám, že za 14 dní bych teda slavnostně oznámil, že už jsou hesla připravená, že si máte vybrat, přihlásit se na jedno z hesel, utvořit nějakou tu maximální čtveřici a začít pracovat společně s těmi pokyny, které dostanete. A ten poslední termín, do kterého teda můžete upravovat a zaslat informaci teda svým konzultantům, že máte hotovo, tak je konec listopadu. To znamená, že pokud všechno klapne, tak by řádově do půlky prosince, to jest ještě před Vánoci, jste měli mít jisto, že wikiheslo bylo přijato, dokonce případně bylo bonifikováno s tím, že teda za to wikiheslo se dodává bonus, který se přičítá případně výsledkům testu a může vám zlepšit o jednu známku. No a druhá součást v tomto předmětu je test. Samozřejmě ptáte se, zda je test důstojným prostředkem zjištění znalostí, dovedností a schopností vysokoškolských studentů. A já odpovídám poměrně razantně, zcela určitě není. Daleko raději bych vás nechal psát eseje, promluvil si s vámi osobně, kde byste je mohli obhajovat a tak dál. Ale považte, že vás je tuším 450 v současnosti zapsaných do toho kurzu. A přiznám se, že moje mentální kapacita, byť je poměrně široká, tak by asi 450 rozhovorů ve zkouškovém období, a to ještě tohle je jeden ze čtyř předmětů, které vyučuju,
nepojala a nerad bych zase došel k tomu, že by nás zkoušelo třeba 20 a každý úplně jinak a vy byste si stěžovali, proto ten test je relativně jednotný a relativně objektivní, byť ne úplně důstojný vysokoškolského studia. Nicméně, abychom alespoň ukázali, že už jsme pokročili, tak ten test je teda v nějakých těch variantách typu ABCD odpovědí, kde ale mohou nastat jakékoliv různé kombinace správných odpovědí. A aby jsme ukázali, že držíme krok s technikou, tak ty testy už umíme teda administrovat elektronicky. To znamená, že vy tady vyplníte nějaký aršík, my je oskenujeme a v ideálním případě v ten samý den, což bych řekl, že je nadstandard, zejména v takhle početných kurzech, byste se měli dozvědět výsledky online. Jen prosím vás zase pamatujte na to, že tenhle kurz je velký, je vás opravdu hodně, takže to, že napíšete test, odevzdáte wiki heslo a budete mít případně výsledky z obojího někde online v nějakém Excelu, ještě neznamená, že hned druhý den vám zapíšu známky, protože tam přes všechnu moji snahu, kterou jsem na univerzitě vyvíjel, stále ještě musím zapisovat jednu známku, druhou známku, třetí známku do toho SISu a to přece jenom v těchto těch vašich počtech chviličku trvá. A dopředu se omlouvám i za případné chyby, kterých se dopustím, protože v těch počtech se opravdu chyby mohou stát, ale nedělám je záměrně, věřte mi. Tak, takže to jsou požadavky, které z kurzu plynou. Test se stává z učiva, které teda bude odpřednášeno a je případně obsaženo v příslušný kapitolách jedence. Wiki heslo stvoříte a bude akceptováno, nebo případně dostanete bonus. Případně teda akceptováno nebude, nicméně tam většinou konzultanti vám dají prostor pro to, abyste teda měli možnost upravit a měli splněno. Tak teď je samozřejmě asi správný prostor na to, jestli jsou nějaké otázky, klidně křičte, nemusíme se hlásit jako v první třídě. Tak nikdo žádné otázky nemá. Pokud se nepletu, tak jsem vám posílal e-mail, ve kterém jsem vám jednak poslal prezentaci a jednak poslal informace o případném uznávání a tak dál, takže o tom asi nemusíme nějak dlouze debatovat. Samozřejmě, kdyby měl někdo pochybnosti, tak mě navštivte, napište mi e-mail, jakákoliv běžná komunikace je bezproblémová. No a začneme teda s prvotními úvahami o tom, co vůbec je sociologie a pak se tedy posuneme do toho, že si řekneme něco o dějinách sociologie. Jinak se dopředu omlouvám, že dnešní přednáška bude asi taková mírně teda jednotvárná, budu se snažit pro ty další hodiny vždycky najít i nějaký doprovodný materiál, ať už sahneme do YouTube nebo do nějakých jiných internetových bank, protože ze zkušenosti vím, že když tady pustíme nějaké to video nebo případně nějakou píseň, která demonstruje to probírané téma, tak vy si to skutečně zapamatujete a pamatuju si, že studenti mě potkají třeba po 5 letech a říkají, jo, ta sociologie, no, to nebylo asi tak dobrý, ale tohle, to díky té ukázce video, to mi opravdu utkvělo. To je opravdu zajímavý. Takže chápu, že přednášící sám je nezajímavý, ale něco navíc může být i trošku zajímavé. Tak, začněme s přirovnáním sociologie k běžnému životu, aneb co sociologové dělají jinak, než děláme v běžném životě. A zkusme nejdřív si říct, co to vůbec je, ta sociologie. Tak když zkusíme nějakým způsobem definovat, tak můžeme opravdu najít těch definic minimálně dneska už desítky, než kvůli stovky. A když bychom třeba teď využili toho, že jsme téměř tady vedle Jenonické knihovny, tak by asi se tam dalo zajít. Předpokládám, že by se zděsili, kdybychom se teda zvedli a přišli tam všichni, protože tolik hostí nemývají úplně standardní dny. Takže to dělat nebudeme, ale virtuálně bychom tam mohli zajít. A protože jsem tam už občas byl, tak mohu konstatovat, že když teda projdete těma schodama někam tam do toho podzemí, tak bychom mohli říct, že sociologie je to, co tam leží na nějakých těch poličkách, které jsou označeny jako sociologie. To by byla poměrně pěkná definice. Pak bychom zároveň mohli říct, že asi ty poličky ze sociologií jsou blízko poličkám s některými obory, které jsou asi podle těch knihovníků, kteří to tam řadili, příbuzné. A mohli bychom to takhle v fotovkách se snažit vyčíst. Pak bychom mohli, že jo, šahnout do nějakých těch školomeckých definic a vy, že jo, kdybych tady teď začali pálit to, co jste všechno už vstřebali na těch středních školách, tak byste mi řekli, že jo, tu základní definici předpokládám, že sociologie je věda o společnosti. Jo, to je v zásadě všeříkající a zároveň nic neříkající definice. O jaké společnosti? O české, americké, německé, současné, minulé, předminulé a tak dál. Dokonce, jak za chviličku uvidíme, až začneme ten historický exkurs a začneme vyzdvihovat ty nejvyšší duchy,
kteří teda dali sociologii vzniknout, tak každý z nich zásadně na tu otázku, co je to sociologie, jak ji definovat, o co se má zajímat, by odpověděl jinak. No, takže první, co bych rád řekl, že teda jednoduše definovat sociologii úplně nelze. To samozřejmě ve vašich očích může být diskvalifikující, protože vy prostě řeknete, no jo, tak to je, co to je za vědu, že jo, když se nedá ani nějak nadefinovat. Ale je to dopředu upozornění na to, že sociologie má opravdu hodně mnohotvárnou povahu a že téměř co je sociologů, to je i sociologií. To samozřejmě může být trošku depresivní, že jo, protože vy se tady v filozofkách naučíte sociologii podle Giddense nebo Soukupa, že jo, a pak byste šli někam jinam a tam byste zjistili, že je všechno jinak. Tak podotýkám, že protože je to samozřejmě úvodní kurz, budu se vám snažit najít nějaké takové ty momenty, kde se pohledy těch jednotlivých sociologů, aby jsme nevyčleňovali dámy, taky socioložek střetávají a v čem jsou relativně zajedno. Nicméně i tu názorovou pluralitu, která je obsažená, budeme muset částečně vstřebat. No a poměrně pěknou paralelu nabízí Zygmunt Bauman, jeden z největších, teda asi v současnosti stále ještě žijících, aspoň není mi známo, že by už nebyl mezi námi, sociologů evropských. Se smějete, ale přece jenom už je to mírně postarší pán, který teda nedávno navštívil Českou republiku, což jste možná postřehli v médiích. A knihu, kterou můžu teda vřele doporučit, teď třímám v rukou, která do češtiny byla přeložena jako Myslet sociologicky, tak začíná mimo jiné úvahou o vztahu zdravého rozumu a sociologie. Bauman, a není jediný, těch úvah můžeme nalézt per sociologů a socioložek vícero, v zásadě říká, že sociologie má tu nevýhodu, ale zároveň já bych řekl i výhodu v tom, že to, o co se zajímá, to znamená ten společenský život, když bychom to zatím pracovně nazvali, tak to v úvozovkách nedělá sama, ale to děláme i my v tom našem běžném životě skrz to, čemu říkáme zdravý rozum, nebo v angličtině teda to vyjadřují možná ještě precizněji tím výrazem common sense. Prostě vy, tak jako já, ještě než jsem vůbec co zvěděl o sociologii, tak prostě něco víte o tom, co to je kamarádství, co to je rodina, co to je příbuzenství a tak dále. K tomu nemusíte být sociologi. Každý z nás má cosi, co jeden ze sociologů označuje jako příruční balík vědění, který nám umožňuje existovat. A tohle jsme prostě během zejména dětství, procesu socializace, jak se o tom pak budeme bavit, střebali, aby z toho v zásadě bychom nebyli schopni fungovat, ale to nám poměrně jednoduše ten život usnadňuje. No a v čem je teda ta sociologie jiná oproti tomu zdravému rozumu, když v zásadě nezkoumá nic speciálního? Jo, když bychom se teď podívali do nějakých exotičtějších disciplín, tak bychom mohli říct, no tak třeba ta fyzika, že jo, to jsou prostě věci, že jo, tam buď teda zkoumají nějaký ty rychlosti blízký rychlostem světla, nebo zkoumají zase naopak nějaký ty prostory, které musí rozlišovat nějakýma mikroskopama, elektronovýma a tak dál. To běžný smrtelník nedohlídne. Dokonce, když bych použil tu paralelu zdravého rozumu, tak zdravý rozum nad tím zůstává stát. Co všechno ti fyzici už vědí. Nad tím, co vědí sociologové, zdravý rozum nezůstává stát, tak maximálně si poklepete na čelo, že se přešli s něčím, co už vlastně dávno víte. Takže v čem případně je teda to sociologické vědění jiné od toho, co už vlastně víte, plus teda já samozřejmě tuším, že vy jste mnozí poznamenáni už i nějakými úvody do sociologie ze středních škol. Tak dají se najít některé asi rysy, které jsou odlišné v tom sociologickém, řekněme vědeckém, i když já to později ještě zpochybním, jestli je sociologie věda, uvažování a v tom, co dělá zdravý rozum. Tak předně teda, ale to je skutečně diskutabilní, se dá říct, že asi ta sociologie teda se snaží o to poznávání společnosti a fungování ve společnosti nějakými těmi pravidly, které jsou příznačná pro vědu. To znamená, dodržuje nějaká pravidla, jak vědecky zkoumat. Existuje nějaká vždycky diskuze o tom, co komu vyšlo, jsou mnozí, kteří spolu nesouhlasí a tak dál. Když si uvědomíte, v běžném životě zdravý rozum z pravidla je něco, co vás vede životem a nějak moc ten život neproblematizuje. Ta sociologie je naopak takovej, když bychom to řekli, že o tím anglickým, když on už téměř počeštěl výrazem troublemaker. To, co se vám zdá běžné, najednou v úzovkách sociolog rozleptává a říká vám, že to tak úplně běžné není, že to je možná všechno daleko složitější. Takže vědecký přístup a v úzovkách zpochybňování toho zcela běžného, co nám přijde rozumné.
Tak určitě sociologie, aspoň teda ta dobrá sociologie, která má právo si přidávat nějaké ty přívlastky, že je vědecká, má určitě daleko širší záběr toho pole. Vaše jednotlivá životní zkušenost je vždycky z definice omezená. Ať už tím, kde žijete, s kým se potkáváte a tak dál. Sociologie a sociologové by se měli snažit o ten záběr co nejširší, to znamená zkoumat celé ty národní společnosti nebo případně dokonce dělat nějaká ta mezinárodní srovnání a vidět opravdu ten obrázek plasticky napříč společnostmi či případně celé ty společnosti najednou. No a poslední, o co se teda asi sociologie oproti zdravému rozumu pokouší, je opravdu nalézat nějaká vysvětlení ne z individuální perspektivy, ale právě z nějaké té celospolečenské perspektivy. Když se podíváme na to, co klasicky popsal Charles Lyte Mills někdy už v 60. letech minulého století, tak on říkal, rozlišujte, co si, čemu říkám, osobní problémy, to jest třikrát jsem se opil a vyhodili mě z práce, a rozlišujte, co si, čemu říkám, společenská témata, to jest například to, že prostě už není potřeba topit uhlím, ale přišlo se na jiný energetický zdroj a všechny horníky vyhodili z práce. Nicméně v běžném životě, při tom zdravém rozumu, my zpravidla sázíme spíš na ta individuální vysvětlení. To znamená, kdo přišel o práci, je líný, hloupý, opíjí se, bere drogy a tak dál. Málo kdy zatím vidíme nějaký ten celospolečenský kontext, což ta sociologie se snaží napravovat. Tak, potom tady kladu otázku, zda má sociolog zdravý rozum. Teď se bavíme obecně o sociolozích, bez ohledu na to, komu bychom pomáhali či nepomáhali. Tak troufnu si říct, že situace sociologa je opravdu mnohem komplikovaná. Protože sociolog, ať už zešel odkudkoliv, tak na začátku měl nějaký ten zdravý rozum, a pak se ho začal deformovat tou sociologií. Je otázka, kolik mu zbylo, či vůbec ještě nějaký, a či už teda není úplně deformován tím sociologickým myšlením, ale ve valné většině případů mohu říct, aspoň když se takhle třeba prohlídnu naší katedru a znám kolegy z jiných pracovišť po republice a z jiných pracovišť po světě, tak zpravidla si pořád ještě ty sociologové zachovávají, kromě toho sociologického poznání, i ten svůj zdravý rozum. Už taky proto, že jak se o tom bude bavit příště, zpravidla ti sociologové nevidí všechno o všem, ale mají nějaké relativně úzké oborové zaměření a v tom zbytku nezbývá, než spoléhat na ten zdravý rozum. No a poslední otázku ponechám na vaší vlastní odpovědi. Sám za sebe si též odpovídám. Tak a teď pojďme dějiny sociologie ve zkratce. Samozřejmě, že je téměř nedůstojno přednášet dějiny sociologie v jedné přednášce, nebo spíš ve zlomku jedné přednášky, byť já už teď dopředu vím, že to zase dneska nestihneme, ale jak by řekl klasik Soukup, to zase bude mít dlouhý a bude přetahovat, že jo, do další hodiny, ale aspoň náznakem dnes a částečně na začátku příští přednášky teda si něco povíme o tom, jak ta sociologie vznikla a jaké ty základní teda myšlenkové proudy můžeme vysledovat, na co vlastně můžeme navazovat v dnešku. Podotýkám jenom, že když se standardně vykládá sociologie studentům sociologie, tak kurzy dějin bývají jedno či spíš dvousemestrální, takže my tady opravdu uděláme nějaký průlet, nicméně podotýkám, že v srovnání s Giddensem je ten náš průlet vlastně ještě super detailním seznámením, protože Giddens to zvládne asi na třech stranách, pokud si dobře pamatuju, takže my vlastně budeme poměrně obšírní. Tak, teď tady položíme teda několik otázek, a aby to bylo samozřejmě trošku interaktivnější, že protože to je ubíjející pořád poslouchat toho přednášejícího, zajímají si pořád meleso o té sociologii, tak já budu chtít, že abyste mi pomohli a ty otázky jste zodpověděli. Tak kde se to všechno zrodilo? Nekoukejte se o slide dál do nápovědy. Tak co? Kde? Ve Francii. Určitě jste se podíval. Tak tvrdívá se, ale podotýkám, není na tom samozřejmě úplně 100% shoda, ale tvrdívá se, že skutečně Francie je asi to zřídlo teda těch prvních sociologických úvah. Kdy, neboli jak je to stará disciplína. Že teď si můžeme
zafilozofovat, jak ta filozofie, že už je někde od toho starověku a taková ta klasická trojčlenka Sokrates, Platon, Aristoteles. Politologové by si hned přisadili, že taky oni toho Sokrata mají a taky mají toho Platona a taky mají toho Aristotela. Pak bychom mohli, že jo, brouzdat po těch dalších oborech, co se učí na fakultě. Tak sociologie, jak pak je skromná či neskromná v tom, že hledá ty své počátky. Zpravidla, protože teda se pohybujeme někde v té Francii, tak se hovoří o tom, že to klíčové, co se odehrálo v té Francii, tak byla nějaká ta velká francouzská buržoazní revoluce a že skutečně se pohybujeme někde na tom konci toho 18. století. Já jenom podotýkám, že vy už asi jste, že jo, poučení na rozdíl třeba od mých relativně malých dětí, takže mi nepoložíte otázku, jestli jsem to zažil. Podotýkám, že ne. Ani s Husem jsme se neznali, ale přesto chápu, že to je pro vás v fotovkách dávno, daleko víc dávno než pro mě, protože se generačně lišíme. Daleko klíčovější otázka asi než kde, kdy, je proč. Co se stalo asi ve společnosti, když ta sociologie věděla o společnosti, že si lidé začali klást vlastně otázky o společnosti a začali to relativně systematicky zkoumat. No tady, aby jsme předešli teda dlouhým bádáním, případnou pátrání v dalších slajdech, tak jednak řeknu, že si o tom povíme víc na třetí přednášce, kde budeme tematizovat ty různá označení pro různé společnosti, ať už v historických epochách, tak i v současné době. Ale obecně v zásadě to, co rámuje teda ten vznik sociologie, se dá označit velice jednoduše jako změna společnosti tradiční ve společnost moderní, když použijeme ty asi nejpoužívanější výrazy v českém kontextu. Jen podotýkám, že Giddens používá trošku jiné výrazy v této věci. Pak klíčová otázka je, kdo byli otcové zakladatelé. Zase, abych předešel tomu, že budete pátrat v dalších slajdech, ale aby jsme se tady spořili, tak řeknu, že to, co vám tady předestřu, je určitě jeden z možných výkladů a určitě ne výklad, na němž by se všichni sociologové a socioložky shodli. Někdo byl ve dvě jména, někdo tři jména, někdo čtyři a učitel dějin sociologie by vám jich tady předestřel 50. Jo, takže my se budeme soustředit na ty nejznámější, v tomhle budu ctít Giddense, i když si neodpustím jeden malý exkurs ještě k jednomu autorovi, který zejména v kontextu těch soudobých společností a jejich diagnostik je poměrně zajímavý, ale vyjdeme z toho, že teda ta v fotovkách svatá trojčlenka, mimochodem to je dílo Giddense, shodou náhod, tak je zhruba ta, která jmenuje Marxe, Webera a Durkheima, a tím v fotovkách končí. A ještě předně někam předřazuje teda toho Augusta Comte jako toho nešťastníka, který vymyslel to jméno sociologie. No a poslední otázka, které vědy jsou příbuzné, tak půjčme si ten následující slide, že se zase netrápíme, teď už naprosto veřejně. A asi jasné je, že sociologie v zásadě vznikla podobně jako skoro všechny ty společenskovědní disciplíny, nebo ty, které se nazývají humanitní, nechci tady hrát to, co je co, tak vznikla z filozofie, o tom není žádného sporu. Ostatně, kdybychom teď jako tady debatovali o tom, jestli ta sociologie teda není starší než někde z toho osvícenství, tak bychom mohli debatovat o tom, co už u toho Aristotela, co už u toho Platona a tak dál. Ale skutečně sociologové většinou takhle nelicitují. Určitě velice blízkou disciplínou je ekonomie, sociologie s ní má velice styčných bodů, politologie samozřejmě velice blízko, psychologie a pak, řekl bych téměř rodnou sestrou sociologie, opravdu od samých počátků, je disciplína, která tady je ve zkratce, ale plným názvem by se označovala jako sociální a kulturní antropologie, což je ta disciplína, na kterou my ještě párkrát narazíme, která se věnuje zejména teda těm společnostem, které byly častější dříve a dneska jsou spíše okrajové, jako bychom třeba do Afriky mohli jet zkoumat jako antropologové křováky nebo někoho podobného. Tak. No a pojďme teda do toho našeho historického exkurzu. Prosím vás, to, že vždycky tam na těch slajdech míváte nějakou fotografii a data narození neznamená, že v testu dostanete fotografii a budete mít určit, kdo to je, nebo případně dostanete data narození a budu se ptát, kdo se takhle narodil nebo zemřel. Je to pro vaši orientaci, abyste teda tušili, jak vypadali. Tady musím říct ti pánové, protože prostě sociologie vznikla jako dost ryze pánská záležitost. Dnes už tomu tak samozřejmě není. A ta data jsou tam proto, abyste teda jako intelektuálové a intelektuálky
mohli teda si zařadit ty autory někam do těch svých škatulek, které máte, zejména teda díky studiu historie na střední škole, určitě už předvyplněny mnohými daty. Ale prosím vás, skutečně není klíčové, kdy přesně se Comte narodil a kdy přesně umřel, ale klíčové je tušit, do jaké historické epochy ho zařadit, na co navazuje, kdo na něj navazuje a tak dál. To je prosím vás daleko užitečnější, než umět data. Samozřejmě, když se budete chtít před někým blízknout, sypejte data z rukávu, ale prosím vás, není to znakem toho, že jste intelektuálové. To prokážete tím, že umíte o věcech přemýšlet, debatovat a tak dál a k tomu vám data příliš neposlouží. Tak, Auguste Comte se udává většinou jako tedy ten, kdo stvořil ten název sociologie, což v zásadě žádná historická bádání zatím nespochybnila, takže ho tak berme. A podle svých životopisců byl opravdu šikovný, dokonce nastoupil i na elitní vysokou školu, leč moc se s tím nepáral. Dneska bychom mohli říct, no tak takový Bill Gates se s tím taky moc nepáral a kam to dotáhl, tak možná, že už tehdy Ožest věděl, co by z něj mohlo být, jen prostě ještě nebyl ten pravý čas těch mikropočítačů. Ale skutečně s jeho chováním a disciplínou to bylo trošku horší a proto teda studia poměrně záhy zanechal. Tohle neznamená, že sám by nic moc nevěděl, ale uplatňoval mě velice teda sympatickou praxi, tímto vás vyzývám, byť teda vyučující vás budou nabádat přesně opačnému, kterou označoval jako praxe duševní hygieny. Co to znamenalo? Comte, když začal zkoumat nějaký svůj problém a psát některou z těch svých knih a že toho napsal požehnaně, tak se zařekl, že než to dopíše, tak v zásadě o tom nic nepřečte a nechce o tom nic vědět od nikoho jiného, aby ho to neovlivňovalo v jeho samostatném úsudku. Teprve potom si případně přečetl, ale už v fotovkách bylo napsáno, vydáno a už to neřešil. Dodávám ostatně, to je jako exkurs pro vás, že v zásadě existují asi dva způsoby psaní. Jsou tací, a těch je většina, kteří teda nepíší vůbec originálně, ale prostě nejdřív přečtou mraky mraky a z těch mraků mraků dopíšou novej mrak, který v zásadě nepřináší nic nového. A pak jsou tací, kteří téměř jako Comte teda na začátku nic nečtou, napíšou něco originálně a pak, protože to se v dnešní době žádá, aby se citovalo, tak načtou to, co je blízké a zpětně doplní citace k tomu, co je podobné těm jejich úvahám. Nechte si sami samozřejmě na zvážení, která strategie je vám bližší. Tak, aby jsme teda šli tou v fotovkách cestou intelektuálů, tak si řekněme, že teda ta myšlenková návaznost u Comte je poměrně jednoduchá, protože byl sekretářem Saint-Simona, vy mi poradíte, kdo to byl a co dělal. Ekonom, no, dobře. A kdybychom o něj zaškatulkovat teda někam a říct, jaká byla ta jeho hlavní idea? Utopický socialista, jo? To byly jaký ty představy, rozdejme továrny dělníkům a uvidíte, jak se o ně dobře postarají. A teď prosím nás podotýkám socialismus, utopický socialismus, všechno jsou to nesmírně sympatické myšlenky, jenom se jakž takž podle mě ukazuje v reálu, že lidstvo nebo jednotliví lidé ještě nedospěli do stádia, kdyby dokázali úplně ideálně zrealizovat tyhle ty utopické představy. Nicméně po vzoru toho utopického socialismu, jak vidíme za chviličku, je Auguste Comte tedy trpěl některými utopickými představami, které asi jsou nereálné a není možné naplnit. Když bychom předestřeli základní témata, která v zásadě Comte v těch svých spisech traktoval, pak asi jedno z těch nejklíčovějších bylo to, co označujeme obecně ve vědě jako pozitivismus. V zásadě Comte přišel jako jeden z prvních s tím, že teda tu sociologii, kterou on sám pojmenoval, byť trošku nešťastně, jak se zmíníme, tak chce budovat po vzoru těch disciplín, jako je třeba fyzika, která byla takovou opravdu metou, téměř nedostižnou v těch Comtových dobách, a že to, oč má jít, je hledat nějaké zákonitosti ve společnosti. Podobně jako fyzici mají ty své zákony, já bych vás i tady mohl vyzkoušet, že z těch tří newtonových zákonů síly, ale trošku se bojím, co bych zvěděl. Pamatuju si, že při mém testu, tuším loni nebo předloni, mi jeden zde přítomný sedící student z Fakulty sociálních věd sdělil, že kdyby přece znal tři newtonovy zákony síly, jak nesedí tady, ale na matfizu. Trošku mě polilo horko, ale
Stačí-li znát tři zákony síly, pak matfiz může vystudovat téměř každý. Nicméně fyzika jako inspirace, aby jsme to nezapovídali. Další v úzovkách velkou oblastí, které se Comte věnoval a měl samozřejmě mnohé potom navazující autory, bylo cosi, co dnes označujeme poměrně jasně jako filozofie vědy. To znamená tu podivnost, kdy věda zkoumá sama sebe, zjišťuje, jak se vyvíjí a tak dál. Za chviličku něco z toho ukážeme. No a pak teda, kromě toho, že sociologii traktoval jako vědeckou disciplínu, tak zejména teda v pozdějším životě začal razit tezi, že ta sociologie vlastně bude takové, když to řekneme, příměrem nové náboženství, které teda tu společnost a ty jednotlivce spasí a konečně dovede k tomu kýženému cíli, kdy všechno bude fungovat tak, jak má. Tak, aby jsme viděli, že Comte opravdu neteoretizoval a že ten pozitivismus bral vážně, tak si uveďme jeho asi nejznámější poučku o třech stádiích společnosti. Kdy říkal, že v zásadě každá společnost nezbytně nutně, ale samozřejmě ne nezbytně nutně ve stejném čase, postupně prochází třemi stády, tak jak je tady máme předepsané, nějakým tím teologickým, metafyzickým a pozitivním vědeckým. To v fuzovkách první je takové, kdy teda opravdu Bůh je nad námi, vše ovlivňuje Bůh a my v fuzovkách jsme jenom služebníci Boží a neovlivňujeme nic. Až to vědecké, kdy teda naopak, my už všechno v fuzovkách máme super zmapované a ten, kdo teda ovlivňuje vše, je člověk, potažmo vědec. A Comte říká poměrně jednoduše, to je jeden z mých prvních vkladů pozitivistické sociologie, že takto to vypadá a v každé společnosti to takto probíhá. Protíkám, Comte nebyl jediný, kdo teda měl představu nějakého jednoduchého, zákonitého vývoje společnosti. Ostatně, až se budeme vyprávět o Marxovi, tak ta jeho periodizace dějin na vývoj společnosti k bezstřídní společnosti je v zásadě jenom variací na toto téma. Tak, tady se omlouvám, ten slide není asi možná úplně 100% čitelný, ale protože ho máte k dispozici již tak v všech vašich zařízeních a nebo případně doma, když nemáte sebou to vaše skvělá zařízení, tak si troufnu tady, ale vidím, že tady máme jablíčka a nejablíčka. Teď tady nebudeme víc spory, jestli jsou lepší nebo horší. Tak když se zpátky vrátíme k tomu slajdu, tak ten slide v zásadě říkal následující. Říkal něco o tom, že v fuzovkách taková matematika, to je ta dole, ta základnička, že to je vlastně strašně triviální, protože to, co zkoumá, je tak jednoduchý, že prostě jako to je brnkačka, že jo. Samozřejmě, že já teď nechci slyšet od vás to vysvětlení, že FSV studujete proto, protože vám matematika nešla, to je nežádoucí důvod pro to studovat sociální vědy. Ale pak, jak jde ta komplexnost těch zkoumaných předmětů výš a výš, přecházíme přes astronomii, to je taky sranda, že jo, pořád tam ty hvězdičky lítají, pořád jsou stejně na těch orbitech a tak dál. Jdeme k fyzice, že jo, to je taky legrace, ty Newtonovy zákony síly a tak dál. Chemie, tam už je to složitější, že jo, spoustě lidí, že jo, bylo zle, že jo, z těch různých sloučení vzorečků a tak dál. Biologie, to už je složitější, že ty zvířátka už to mají trošku komplikovaný, rostlinky, jak by jsme, někdo z nás to ani nepochopil. No a pak teda ten nejkomplexnější předmět zkoumání, protože jsme každý jiný, nejenom biologicky, ale i sociálně, je teda podle Comte sociologie. Trochu si říct, že dokonce, kdybychom se snažili mezi vědci ověřit pravdivost těchto tvrzení, tak možná asi tu první pyramidu, tu spodní, by jakž takž akceptovali jako přijatelnou. Nicméně to druhé schéma v zásadě teda naznačuje to, kam Comte potom postupně ubíhal svými myšlenkami, to už tady není vyjasněno. A to sice tam, že teda ty disciplíny, jako je ta matematika, astronomie, fyzika, to mají jednoduché a ty už bez problémů teda dospěly, když si vypůjčíme ta stádia společností, do toho v zásadě vědeckého nebo chcete-li pozitivního stádia. Ale těm složitějším disciplínám a zejména té sociologii, jak říkal Comte, to bude ještě chvilku trvat, protože to mají komplikovaný a mají to složitý ten svůj předmět toho zkoumání. Troufnu si říct, byť to je asi ke Comtovi trošku neúctivé, že jsme tam nedospěli, ještě tam asi hned tak nedospějeme a nechci říkat úplně definitivně, tam nikdy nedospějeme, ale je to téměř tak. Tak, název sociologie, to je taková veselá historka, zároveň trošku neveselá, ale tak co se dá dělat, když někdo moc nechodí do školy, tak nemusí všechno umět. Takže prvně se objevuje někdy v těch 30. letech, tuším, že to je čtvrtý svazek toho kurzu pozitivní filozofie, kde se to slovo prvně vyskytuje. No je to složenina, která je prostě jazykově špatně, že když se na to podíváme. To znamená, to jsme do vínku v sociologii opravdu dostali pěkný dárek,
protože někdo složil latinské a řecké slovo a udělal z toho takový jako pelmel. Když se podíváme, že jo, na ten význam, že jo, tak societas, teda byť v římském právu můžeme najít jiné významy, tak asi je to teda nějaká ta společnost a logos, teda původně řeč, později věda, takže věda o společnosti, to je to, co se standardně tlumočí, tak v zásadě je opravdu v těch slovech obsaženo, ale jazykově velice nešťastné, protože je to špatně. Na rozdíl od všech ostatních disciplín, se znamená filozofii, psychologii, politologie a tak dále, všechny jsou vždycky jazykově jednotné, znamená buď jsou z latiny nebo z řečtiny. Tady bohužel máme teda složeninu, který už nás nikdy nikdo nezbaví. Jinak Comte měl zcela jasnou motivaci, chtěl, byť teda fyzika mu byla velkým vzorem, ale chtěl, aby se ta disciplína jmenovala jinak než tehdy převažující výraz, který zněl sociální fyzika. No, takže ta motivace byla poměrně jednoduchá. No a tady se vrhneme teda ke konci života Comta, kdy teda někteří říkají, že zešílel, někteří, že konečně prohlédl a přišel s náboženstvím humanity, kdy teda opravdu začal hlásat, že teda ta sociologie až teda doroste k těm velkým zítřkům, kdy se stane teda tou vůdčí vědeckou disciplínou, tak nahradí to náboženství a sociologové namísto kněží teda povedou stávající společnost. Tady už je kritika výrazná vůči Comtovi a jeden z klasických kritiků, kterého si můžete přečíst i v češtině, Friedrich August von Hayek, neváhal samozřejmě začlenit Comta mezi ty, jež označuje jako sociální inženýry. Takže toto nikterak příliš fandů nezískalo. No a pojďme k dalšímu autorovi. Budeme držet teď ne osu dějinou, protože to bychom museli skočit do Německa ke Karlovi Marxu, ale budeme držet osu spíš myšlenkovou, to znamená, zůstaneme ve Francii a určitě nejvíc navazoval na myšlenky Augusta Comta Francouz Émile Durkheim. Já se jenom zeptám, jestli někdo, jo, už vidím, kolik je hodin, děkuji, už jsem nahlíd. Zase životopisná data, prosím vás, nezajímavá, ale všimněte si toho obrázku, jak vypadá na té fotografii, dokonce vám může připomínat i někoho. Koho vám připomíná? Dvořáka. Někdo jsem slyšel, že říkali Masaryka, tak to je to, co jsem asi chtěl zaslechnout. Nicméně, když se podíváte, tak takto vypadá úspěšný univerzitní profesor sociologie Émile Durkheim. A ostatně i na dalším slajdu se potvrzuje, že to byl opravdu ne ten loser, jak si ukážeme pak v případě některých těch dalších, ale ten winner, že ten opravdu prostě bral všechno. První profesor sociologie, první vedoucí sociologické katedry, založil první časopis, ostatně když prostě potřebujete kam psát, že jo, tak je nejjednodušší založit vlastní časopis. A to je samozřejmě trošku neuctivé vůči zakladateli oboru, ale můžeme to trošku zpochybnit. A pak teda nutno říct, že opravdu Durkheim byl výrazný systematik, což se třeba u Marxovi ani Weberovi, o kterých budeme hovořit posléze, říct nedá. Dokonce bych o nich neváhal použít toho protipólu, to je, že byli chaotici. Tak Durkheim opravdu systematicky sepsal několik těch větších pojednání a ty knihy nejenom teda, že byly vydány za toho jeho života, ale dodnes jsou vydávány, překládány a čteny. Trochu si podotknout, že zatímco Comta dnes čtou už opravdu jen fajnšmekři, tak Durkheima, a to nejenom z donucení, čtou v zásadě ze sociologů všichni, protože ty myšlenky jsou stále inspirativní. No a kdybychom měli použít velice jednoduchého příměru, tak si troufnu říct, že někdy na tom konci toho 19. století, podotýkám, posunuli jsme se, jo, teď poměrně výrazně, předtím jsme byli někde tak nějaká 30. a 50. leta, tak Durkheim to bylo téměř synonymum sociologie. Podotýkám, pak se sociologie odstěhovala za moře a pak už se nikdy nevrátila zpátky, když bych chtěl být ošklivý do Evropy, byť samozřejmě i dneska máme některé velké duchy. Tak klíčový pojem, od kterého musíme začít a v zásadě tím můžeme i nahlídnout na to, že opravdu ta pozitivistická tradice Comtova našla u Durkheima svoje velké slyšení a Durkheim nevázal teda Comta v tomto vyslyšet, tak tím klíčovým pojmem, od kterého je potřeba začít, je to, čemu se říká sociální fakty, nebo respektive tak zní ten překlad toho původně francouzského výrazu. Když
Jsme tady před chvíličkou říkali, že sociologie je věda o společnosti a vlastně není věda o společnosti. Říkali jsme, že každý sociolog by si tu definici udělal vlastní. Tak kdybychom šli za Dirgamem a zeptali se ho, co si myslí, že je sociologie, tak by vám řekl, že sociologie je věda o sociálních faktech. A teď samozřejmě to není úplný, že jo, musíme vědět, co to je a k čemu to slouží, ale to by byla asi ta jeho základní definice. Tak co to je ten sociální fakt? Když využijeme ty definice, které Dirgame popsal v té své slavné knize Pravidla sociologické metody, tak je to něco, co má společenský charakter, nebo řečeno společně s Dirgamem, nad individuální charakter. Něco, co nás přesahuje, něco, co na nás působí utlačivou silou. Nějaký v fozovkách způsob jednání, který v fozovkách není tak zas úplně z naší vůle, ale děláme to proto, že to chce někdo něco kolem nás, respektive možná někdo něco, komu bychom řekli společnost nebo zlá společnost, to už záleží, jaký tomu nalepíte přívlastek. Tak co jsou sociální fakty? Tak velkým sociálním faktem je určitě celá ta kultura, která vás prostě sformovala. To, že tady teď sedíte, dokonce třímáte v rukou nějaké psací potřeby nebo ty vaše AI či jiné pomůcky. Já jsem mu nějak nesměju, já jsem rád, že si někdo něco zapíše, jsem na to nesmírně vděčen a děkuju za to. Tak to v fuzovkách není jenom jako dílo přírody. Ale prostě vás nejdřív, když to řeknu ošklivě, deformovali rodiče mnoho let, pak jste přešli do školního prostoru, budeme o tom pak hovořit v samostatné lekci, tam vás deformovala ta škola, kamarádi a tak dál, až vás formovali tak dokonale, že jste schopný sem přijít, téměř hodinu a půl tady sedět, předstírat zájem, nebo dokonce mít, jo, to je ještě víc. A co pak? Omlouvám se, pokud jsem se vás dotknul, to samozřejmě nebylo cílem, ale vidíte, že sociologie může být provokativní, což se budu snažit celý semestr dodržovat. A jsem tam si něco zapsat. Jo. Připomínám jenom pro ty z vás, kdož nemají příliš touhu si něco zapisovat, že klasicky dobře na vyučící působí to, když tvoříte křížovky, protože to vypadá tak zhruba podobně, jako když si zapisujete zápisky z přednášky. No, ale netvořte tady všichni křížovky. Další, že jo, v fuzovkách velká utlačivá síla, která teda má nad individuální charakter, působí na jedince, třeba bychom mohli zmínit sociální fakt manželství. I ty vaše tablety, teď teda nemyslím v tom hardwareovém slova smyslu, jsou sociálním faktem. Jo, zkuste si uvědomit, byť je to teda strašný, jak to asi vypadalo, když to nebylo a jak se to změnilo, když to je. Já vím, že možná slušně dokážete bez toho představit, ale zkuste si to na chvilku představit, tak si zkuste představit, že najednou se vypne internet, což chodou okolností by asi schodilo tuhle prezentaci, odhaduji, že teď jsme puštěný na lokálním počítači, tak zkuste si tu hrůznou situaci představit a zkuste si představit teda to, v čem žijete a to je to, co na nás nějak v duchu Dirgamovy teorie působí teda utlačivě. Jednou z těch klasických teda skutečností, kterou nazýval tím sociálním faktem a dost jí tematizoval, byla anomie, o tom si povíme ještě dál. To, co je důležité, co Dirgam říká o těch sociálních faktech a co zní téměř nadpřirozeně, nicméně je to opravdu téměř dovedení ad absurdum toho požadavku už od Comta na tu pozitivistickou sociologii je, že ty sociální fakty máme zkoumat, řekněme, objektivně, tak, jako kdyby to byly věci. To znamená, že ten sociolog by si v fotovkách jako by měl stoupnout někam mimo tu společnost, na chvilku se vlastně úplně vyčlenit a dívat se na to jako úplně nezávislý pozorovatel, jako že se to vůbec netýká. Taková byla ta základní Dirgamovská teze. Proto hovoříme o objektivismu či pozitivismu. Trošku jako nectnost té Dirgamovské koncepce se vnímá, čemu se říká sociologismus. Protože Dirgame kromě toho, že říká, zkoumáme sociální fakty, zkoumáme jako kdyby byly věcmi, říká zároveň, vysvětlujme jeden sociální fakt jiným nebo jinými sociálními fakty. To znamená, snažme se hledat provázanosti jen mezi těmi sociálními fakty, cokoliv, co je mimo, třeba v naší psychice, nebo někde v nějakých našich genech a tak dál, nech stojí pryč. Toho se jako sociologové nedotýkejme, to je nečisté, když bych to zdramatizoval. Podotýkám, že ten sociologismus je vnímán jako jeden z redukcionismů, což je ve vědě spíš hanlivé označení,
pokud ta disciplína v úzovkách neumí vystoupit ze svojí samostatné škatulky. Podobně třeba existuje psychologismus, který se snaží vysvětlovat všechno jenom tím, co se děje v naší psychice. Podobně existuje třeba biologismus, který se snaží na všechno napasovat nějaká biologická, dneska genetická schémata a tak dál. No a jeden z klíčových požadavků dál Durkheima, kromě toho, že říkal sociální fakty jako věci objektivně a tak dál, byl, že máme zkoumat funkce, které jednotlivé fenomény ve společnosti mají, a v zásadě to dalo vzniknout po tom funkcionalismu, o kterém se budeme hovořit v další přednášce. Mimochodem, kdybychom tady měli Durkheima a vy byste si řekli, no dobře, tak teď ho nachytáme a zeptáme se ho, tak jakou funkci má třeba to, že se někdo rozhodne krást ve společnosti, loupit ve společnosti a tak dál. A Durkheim by začal a i v těch pravidlech sociologické metody najdete o tom několik odstavečků, debata o tom, jak je to krásné, když se krade a loupí, protože tím se udržuje to, že se uplatní nějaká norma a v zásadě všichni vědí, že teda, když se krade, loupí, že za to přijde nějaký trest a tak dál. Takže až takhle daleko mohou sahat funkcionalistické výklady. My ještě se o funkcionalismus otřeme, takže to pro nás není konečná. No a teď výraz, který je možná ještě známější u Durkheima než ten jeho sociální fakt, a to je pojem anomie a její aplikace v nejrůznějších oblastech. V zásadě Durkheim byl teda jeden z těch, jak už jsme předestřeli, kdo si všiml, že se ve společnosti něco mění, že je potřeba to popsat. A říkal, že to, co se děje, to znamená nějaký ten příchod té společnosti, kterou většinou označujeme jako moderní, já tuším, že Giddens trošku netradičně jako postindustria a jako industriální, tak je to, že v zásadě nějaké ty normy, pravidla, které platily v té dřívější tradiční společnosti, se nějak rozklížily a ještě se nestačily v úzovkách sklížit úplně nové normy a případně nějaké ideje, hodnoty a tak dál. A stav, kdy normy neplatí, nebo případně jsou tak jako na vážkách, právě označuje tím výrazem anomie. A nomos, není pravidlo, když bychom přetlumočili tu řečtinu. Durkheim říká v zásadě, že právě to je příznakem té nově vznikající moderní společnosti. Bytostně Durkheim věří, že to za chviličku pomine, že se všechno v úzovkách spraví. Ale mimochodem, a na to my to demonstrujeme, Durkheim použil toho konceptu anomie i pro výklad nárůstu sebevražednosti, kterou sledoval v celém 19. století. Což byl poměrně troufalý počin. Tak. Když zkusíme si říct, co to je sebevražda, tak tam asi každý z nás nějakou pracovní definici dá dohromady, takže to můžeme asi skočit. No a když se podíváme někam do toho 19. století, když začneme už třeba někde od začátku, tak tušíme, že sebevražda to nebyl úplně jako jaký kousek, který si jako každý dovolil jenom pro to, aby si zpestřil konec života a aby ho zpestřil svým blízkým, ale že to naopak bylo vnímáno poměrně negativně. Vidíte, že sociologie a sociologové umí podat ty věci poměrně nepříjemné, poměrně žertovným tónem. Ale vzpomeňme, že jo, třeba příběh jednoho z těch nejznámějších českých sebevrahů, to je můj oblíbenec, teď ne tím koncem života, ale tím jeho životem, Jakuba Jana Rybu. Tuším, že svůj život ukončil roku 1815, kousíček od Rožmitálu pod Třemšínem, že jo, kde učiteloval a hrál na varhany a poprvé zahrál tu svoji slavnou mši a tak dál. A když se tam přijdete podívat do toho památníčku, tam na té Voltuši, že jo, tak tam je les tak temný, že by tam sebevraždu spáchal každý druhej, takže to asi nebude úplně tím místem. Nicméně Ryba klasicky, byť teda hrál na varhany v kostele, že jo, každou neděli a dokonce možná i ve všední dny, to se přiznám, že si nepamatuju, tak skončil někde za hřbitovní zdí a v fozovkách nějakého důstojnějšího pohřbu se mu dostalo mnohem později. Takže sebevražda zejména teda v těch křesťanských společenstvích nebudila úplně pozitivní ohlasy. No a Durkheim v zásadě zároveň vyšel z teze, kterou chtěl v úzovkách škrtnout, že na sebevraždu se nahlíželo jako na nějaký zoufalý akt jedince, který je zhrzený a že to je vložně individuální záležitost. A Durkheim říká, ano, možná někdy, ale ve valné většině případů, jak já vám ukážu ve svém spisku, který se jmenuje sebevražda, to může být všechno daleko složitější a to, že někdo spáchá sebevraždu, je způsobený tou společností. A teď neříkám zlou, ale v zásadě bychom jí mohli dát nějaký takový přídomek.
Když se podíváme na ty Dirgemovy statistiky, ostatně, kdo z vás četl spisek o sebevraždě jako fenoménu moderní doby od Masaryka? Tak čekal jsem víc čtenářů a čtenářek, ale tak nevadí. Chápu, že už to napsal dávno a že nemusíme číst knihy, které byly napsány před víc než 100 lety. Tak i v té Masarykově habilitační práci o sebevraždě najdete mnohé statistiky o evropské míře sebevražednosti za poslední desítky let. A v zásadě tam se Dirgem i Masaryk shodnou a říkají, ano, sebevražednost v 19. století poměrně výrazně narůstá. Kromě toho říká Dirgem mimo jiné, že v různých skupinách náboženských jsou ty míry sebevraženosti různé. Konkrétně tady máte nějakou tu nerovnost, že teda nejméně se sebevraždí, aspoň teda tlačí Dirgemovský statistik mezi Židy. O něco lepší v uvozovkách skóre dosáhli katolíci a nejlíp na tom byli protestanti, kteří měli ty zábrany nejmenší podle některých výkladů. Zároveň Dirgem říká, není to všechno tak jako jednoduchý, prostě nejsou tady jenom ty psychicky narušení jedinci, kteří páchají sebevraždy, ale můžeme rozlišit něco, čemu říká typy sebevražd. Podle toho, a to zní úplně zvláštně na první pohled, jestli sebevražda v fotovkách prospěje jenom mě, prostě chci utíct z tohohle strašného světa, anebo jestli může prospět nějakému širšímu celku, rozlišil Dirgem poměrně příznačně nazvané typy egoistické versus altruistické sebevraždy. Když budeme chtít příklady, tak asi poměrně jednoduše, že v té altruistické sebevraždě můžeme dosadit třeba činy Jana Palacha či Jana Zajíce, případně že i letce z 11. září a mnohé další mistry, kteří zase lítali, že jako japonští kamikanze. Teď prosím vás, některých nechci vyzvihovat, Jana Palacha s Janem Zajícem bych naopak vyzvihnout chtěl, jo. Teď jako nechci demoralizovat, ale teď bych rád i moralizoval. Proti tomu staví potom ještě další dva typy Dirgem a tady jsme právě u té jeho slavné anomie a toho dopadu té moderní společnosti, kde říká, že v okamžiku, kdy společnost je opravdu tak jako rozklížená, ta pravidla se ještě nestačila nově sformovat nebo vůbec nejsou, protože to společenství je nové a tak dál, tak může docházet k tomu v fotovkách zoufalému pocitu, kdy vy jakoby necítíte, řekněme, zakořenění nesociologicky a pácháte tu sebevraždu, kterou označuje jako anomická. Oproti tomu ale říká Dirgem, nejenom málo regulace, ale i moc regulace je strašlivě nepříjemné člověku a tím opačným typem, kdy teda v fotovkách ta společnost je, a teď česky to nezní dobře, ale nemáme proto lepší výraz, přeregulovaná, těch pravidel je moc, téměř na každém kroku prostě přesně máte předepsáno, co máte dělat, tak to je ta sebevražda fatalistická. Typicky pod tento typ se třeba zařazují sebevraždy lidí, kteří jsou ve vězení, v koncentračních táborech a tak dál. No a v zásadě, když se zase zpátky vrátíme, rozpleteme teda to klubko, protože teď jsme tady hodně utekli tomu původnímu výkladu, tak to, co říká Dirgem, je, že to, že roste ta sebevražednost v tom 19. století, tak je důsledkem teda zejména té anomie, to znamená toho stavu, kdy ti lidé se stěhují do těch měst a tam už neplatí, co platilo na těch jejich vsích a tak dále, jsou dezorientováni a roste teda podíl těch anomických sebevražd. Dirgem ale zároveň říká, v tom se výrazně liší od té výpovědi v tom Masarykově spisku o sebevraždě, že v zásadě vidí už konec tunelu a že teda ta společnost se zase v fotovkách poskládá a pravidla začnou platit a že to zase začne klesat. Protíkám, že u Masaryka to vysvětlení té narůstající sebevražednosti je v poklesu nábožnosti a v zásadě Masaryk varovně zdvihá prsta a říká, že teda jestli něco nepřijde, tak to bude jenom horší a horší. Poslední podotek. Sebevražda Dirgemova, míněno ten jeho spisek, je velice slavný a musíme ale korektně poznamenat, že o ten Masarykův spisek se dlouho nezavadilo, ale byl to právě Anthony Giddens, takže mu pošleme na dálku poděkování do Británie, kdo mimochodem v fotovkách vzkřísil z mrtvých i tu sebevraždu Masarykovou, upozornil na ty společné rysy, takže dnes i ve světě vědí, že teda i Masaryk, jakožto teda jeden z těch největších českých sociologů, přičinil nějaké poznámky. Tak, další Dirgemovy knihy, které si můžete standardně teda přečíst i češtině, tak jsou Pravidla sociologické metody, velice zajímavý je spisek o náboženství, mimochodem drobné pojednání o sociologii náboženství zařadím letos i do přednášek.
velice v fotovkách jednoduše čtivý, bych řekl, že je ten spis jako té sebevraždě. Velké dirigémovské téma, které otevřeme potom ve třetí přednášce, je věnováno dělbě práce a proměně dělby práce mezi tou tradiční a moderní společností. A česky existuje dokonce výbor z díla, ten vyšel dokonce jako první teda v těch všech knihách, sociologie a filozofie, kde se můžete přečíst právě o těch sociálních faktech, jak na ně nahlíže a tak dál. Tak a teď bych asi potřeboval pomoc v tom, jak jsme na tom s časem. Jestli mi někdo... 10 minut. 20 minut. 10 minut. Já to věděl, že mi nic nedáte. Dobře, 10 minut, ani o minutu díl. Pojďme do toho. Začneme, byť teda určitě neukončíme, vyprávění o Maxovi Weberovi. Když se podíváte na ta data, matně zaspomínáte na ta data předchozí, tak vidíte, že to byly v zásadě vrstevníci s Dergamem. Dergame se jenom nedožil konce světové války. Životopisci píší, že to bylo zejména proto, že tragicky zahynul jeho syn a on už byl jednak nemocen a psychicky a už toto neunesl. Vidíte, že Weber teda válku lehce přežil, ale opravdu jenom velice krátce. Tak, troufnu si říct, že Weber by určitě rád, tak jako Dergame byl ten vítěz, ale tím úplným vítězem se nestal. Měl poměrně zajímavý životní osud, který bych řekl, že výrazně ovlivnil jeho dílo. A to sice měl možnost doma vidět v fotovkách dva odlišné, totálně odlišné životní styly. Matka opravdu čistě asketická protestantka, která ctila opravdu všechny regule a sama se chovala tak, jak by se protestantka chovat měla. Otec oproti tomu poměrně bohatý, známý, zvoucí si opravdu návštěvy, které zůstávaly až do rána u nich, takový ten muž, který zastává to latinské carpe diem. Sám Weber teda nesmírně studovaný, studoval práva i historii, ostatně i další Weber, jeho bratr Alfred Weber se zapsal do dějin sociálních věd, takže skutečně rodina velice erudovaná. Weber teda poté učil na univerzitě, nicméně nějak si toho nabral moc, zhroutil se a potom teda byl schopen zase chviličku učit, aby bylo vidět, že teda nejenom sociologii, a to on by řekl, že sociologie je relativně podružná pro něj, byl živ, tak se podílel mimo jiné na Výmarské ústavě po první světové válce. A byť by si to nesmírně přál, tak se nikdy nestal profesorem. Ale takový už bývají osudy, ostatně uvidíme ještě potom příběh jednoho Němce, který by moc chtěl, a taky to nešlo. Tak, a teď vykontrastujme to učení o té ryze objektivní sociologii, která nahlíží sociální fakty, jako by byly věcmi a tak dál, s tím, co říká Weber. Weber říká, ne, nenahlížíme žádný takovýhle velikosti typu kultury, jazyka, manželství, náboženství, to jsou ty sociální fakty, ale v fotovkách dívejme se na ty nejmenší skladební prvky, které v té společnosti vidíme, a to je něco, čemu říká jednání, nebo dokonce sociální jednání, aby ještě zdůraznil to, že může být nějaký nezamýšlený krok. Klasický příklad v tom Weberově textu je, že když jedou dva cyklisté a srazí se nezáměrně, jak to žádné jednání, které by si zasloužilo sociologického vysvětlení, není. Weber ještě vtipně poznamenává, že když se teda naopak snaží vyhýbat, takže to už je sociální jednání. Tak a to, co se snaží Weber udělat, je v zásadě úplně převrat v té sociologii. Neříká objektivně, jako by byly věci a tak dále, ale říká, ne, subjektivně, snažte se tomu jednání porozumět. Proto se tomu někdy říká rozumějící, chápající, porozumějící sociologie. Máte tam i ten německý výraz. Hlavní témata v tom Weberově opravdu širokém spektru je jednak zase věnování se toho, jaká je moderní společnost a kam se to bude vyvíjet. Jedno z ústředních témat, které sdílel s Marxem, byť teda se výrazně rozcházeli v tom, jak to vzniklo a proč to vzniklo, byl kapitalismus a jeho vznik, racionalita a racionalizace ve společnosti, byrokracie a její nárůst ve společnosti a potom rozvrstvení společnosti na jednotlivé vrstvy. Když na tomhle přístupu teda přetlumočíme to, o čem se bavíme, tak kdybychom to řekli jinak, Dergame v zásadě byl primárně makrosociolog. Zajímala ho nějaká ta celá společnost, nějaký ty velký celky, něco nad individuálního. Weber říká, ne, tam vůbec nesahejme, sahejme na to nejjednodušší jednání, které teda jedinec vyvíjí. Tady máte i citát z Webera, že věda, která se pokouší interpretativně porozumět sociálnímu jednání, aby dospěla ke kauzálnímu vysvětlení jeho smyslu a následku. Takže pokus porozumět
Weber přímo říká, objektivita je nemožná v sociálních vědách, nejde to. Říká žádný zákony, proto se tomu přístupu říká antipozitivismus. Prostě v fuzovkách úplně zavrhuje všechno to, co ti Francouzi vymysleli. A pak poměrně zajímavý přístup, přístup, který traktuje se hodně zejména v ekonomii, zejména teda v té mikroekonomické perspektivě, je metodologický individualismus. Weber se vždycky snaží nejdřív opravdu zaměřit na toho jedince, na toho jednání a tak dál, a teprve v fuzovkách od toho jedince potom odvodit to chování nějakých těch větších celků. A na konci já jenom zase provedu ještě doporučení. Kdybyste prosím nás nechtěli číst vůbec nic ze sociologie, byť teda to je samozřejmě nešťastné, tak jedna kniha, kterou si myslím, že přečtete tak řádově za 30 minut, je tento komiks, který byl vydán v portálu, který se označuje jako sociologie, a přinejmenším z dějin a těch soudobých teoretických koncepcí je tam poměrně hodně, poměrně pěkné obrázky, a je tam tuším poměrně pěkná demonstrace právě toho rozumějícího postupu Maxe Webera, kdy Max Weber vidí hocha, který rozbíjí okno, a teď si jako klade otázku sociologicky relevantní, snaží se rozumět toho jednání, proč to rozbíjí, jestli mu to dělá jako nějakou vnitřní potěchu a tak dál. A ten ho říká, vymýšlejte si teorie, jaké chcete, já to rozbím proto, protože tady sklenář od vedle mi platí 5 marek za každé rozbité okno, protože bude mít práci. Tak s konstatováním toho, že se můžete týden pokoušet o rozumějící sociologii nebo objektivní sociologii, se dnes rozloučíme a příště dobereme dějiny a vrhneme se k těm soudobějším koncepcím. Pěkný den.